V roce 2009 proběhla celonárodní anketa Kniha mého srdce, kterou vyhrál, jak samozřejmě všichni už dneska ví, Jirotkův Saturnin. S jakými pocity a úmysly jste šel do toho, že napíšete pokračování? Nebyl to můj nápad, ale na základě toho, že jsem pro jeden časopis napsal poměrně dlouhý článek, kde jsem obhajoval to vítězství Saturnina v anketě Kniha mého srdce, protože různí krasoruchové měli dojem, že mě to měla vyhrát nějaká vážnější literatura. Takže zřejmě na základě toho mě oslovilo nakladatelství, jestli bych se do toho nechtěl pustit. A já po krátkém přemýšlení, že tedy to bude řehole na jedné straně, ale na druhé straně je to výzva, která se nedá odmítnout, takže jsem se do toho pustil. Saturnin, postava Saturnina bývá připodobňována k různým superhrdinům, k Jarovicem Romanovi, k Jamesi Bondovi. On je taková velice specifická směska schopností, dovedností a samozřejmě poker face. Čím si podle vás získal diváky? Jak vy vidíte Saturnina? Myslím, že to je úplně geniální směsice anglického humoru a českého humoru, který je mimochodem v lecčems velice blízký. A myslím, že hlavně proto, že to je opravdu kniha neuvěřitelně pohodová, ve které nejsou žádné dobové narážky, žádný tlak doby, žádné nepříjemnosti, že dokonce i ty postavy, které jsou zdánlivě nesympatické, tak vlastně působí velice přívětivě. To je prostě takové trošku opium, ta knižka. Když jste rozvažoval, nebo ještě než jste začal psát a uvažoval jste o tom, jak k tomu přistoupíte, co pro vás bylo nejtěžší nebo nejdůležitější, abyste opravdu dodržel a naopak čemu jste se za každou cenu chtěl vyhnout? Rozhodně hned od prvopočátku jsem měl v úmyslu pokračovat s celým jirotkovským stylem. To znamená nevzít jenom postavy a dát jim trošku jiné charaktery nebo prostě psát podle sebe. A od začátku jsem měl ambici prostě pokračovat tak, aby to téměř nebylo k rozeznání a pouze dvě nové postavy jsem nepatrněji modeloval trošku jinak, ale to jsem si vzhledem k tomu, že to byly nové postavy, mohl dovolit. Ale ten jirotkovský styl jsem zachoval i u nich. V jednom rozhovoru jste prozradil, že Saturnin je pro vás jednou z těch knih, která je neustále vytažená z knihovny, někde leží, aby do ní člověk mohl nakouknout, když má chviličku, když má chuť. Které další knížky řadíte pro sebe do této kategorie? Ono jich je spousta, asi ta nejdůležitější jsou Tři muži ve člunu, Jerouma, Kapky Čerouma, to je taky taková ta kniha mého srdce, která neustále leží na nočním stolku. Určitě jsou to povídky Hektora Hugha Munroa, zvaného Saki, které jsou takové ty ironické, zlomyslné, přitom nádherně vypoentované, těch knih bych mohl jmenovat spoustu. Pojďme teď k vašim dalším knihám. Plánujete nějaké? Bude třeba ještě pokračování vašeho Saturnina? To si teda upřímně řečeno nedovedu představit a rozhodně bych se do toho nikdy nepouštěl, abych nedopadl jako Alexander Dumas s mušketýry. Ještě. Rozhodně ne, myslím, že tohle je tak maximum, co jde udělat k tomu. Ale teďka v dubnu by mělo být v nakladatelství, a už je vlastně to připraveno, v dubnu by měla být soubor tří detektivních povídek, které jsem napsal každou s celým stylem a taky jako lehce mírně parodicky. A připravená do tisku během pár týdnů určitě bude vlastně druhé vydání zcela přepracované kuchařky pod názvem Labužníkem na plný úvazek, kterou píšu se svojí paní a těch plánů ještě víc. Tak já vám přeju, ať vám všechny vyjdou a ať se na ně co nejdřív dostane i u nás v knihkupectví. Děkuju a já přeju čtenářům, ať se jim kniha líbí a prožijí s ní krásné chvíle. Děkujeme.